Dawson City bylo ještě před půl druhým rokem stanovým městečkem na pravém břehu Yukonu nedaleko místa, kde se do tohoto aljašského veletoku vlévá říčka Klondike. Teď tu stály desítky srubů a každým dnem jich přibývalo. Od jara do podzimu sem denně připlouvaly flotily nejrůznějších plavidel, od kánojí po kolesové parníky a na břeh vystupovali další a další muži různých ras i národností, hnáni vidinou rychlého zbohatnutí. Zlatá horečka vrcholila. V zimě, která tady kousek nad polárním kruhem trvá téměř 2/3 roku, se hladina Bennettova jezera i horní tok Yukonu, stejně jako všechny jeho přítoky, pokryjí ledem a kdo v snu se po vodě nikdo nedostane. Prospektoři se vraceli ze svých vzdálených klajmů už v prvních zimních týdnech. To bývá mráz ještě snesitelný a severní vítr, který se při hustém sněžení dokáže postarat i o několik dnů trvající bílé peklo, teprve dostane svou příležitost. Muži hnali svá psí spřežení, táhnoucí naložené saně nekonečné míle, často s vypětím posledních sil. Vpředu byl život, za zády bílá, studená smrt. Dawson City znamenalo konečně se zastavit, nasytit se a spát v teple a pod střechou. A nejdřív se pořádně napít. Na šťastný návrat i na ty, kteří zůstali na cestě. A tak to ve všech salunech zlatokopeckého městečka na Yukonu hučelo jako v úle 24 hodin denně. V jednom z nich, nad jehož vchodem byla přibita losí hlava, začíná náš příběh.